Jestli někdo ten čas má, jo, tak ať prostě běhá po lese a já nevím dělá všechno možný, no super, to bude to nejlepší, co jako může dělat. Jo. Uh -huh. Ale většina lidí to prostě nemá ten čas. Samozřejmě Někdo by si mohl říct, jo, tak pojďme se vrátit do pralesa a žít, ž, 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 žít jako pralidi. No, oni samozřejmě se dožívali zlomkového věku, protože je tam spousta dalších negativních faktorů, že jo, včetně prostě třeba těch bakterií, že jo, nebo až pominu, jako násilných, jo, věci mm. a podobně. Takže to taky jako není, není cesta, jo. Jsou lidi, kteří stáhnou rychlostí třeba jakoby 70% oproti běžnému, běžnému průměru. Jo. Ale je to díky těm chytrým řešením. Ahoj, teda Dan držil další díl podcastu Protiproudu. Mým dnešním hostem je Petr Šrámek. Petr je podnikatel, mentor startupů a firm a hlavně popularizátor nejen umělé inteligence, o té se zase dneska moc nebavíme, ale hlavně longevity, což je takzvaná dlouhověkost, se to často překládá. A s Petrem probereme právě to, co věda ví o dlouhověkosti. On mimo jiné má třeba Longevity Fund, což je takový fond, kde investuje do právě startupů se zaměřením na dlouhověkost a takový vědecký výzkum ohledně vlastně lidského zdraví a dlouhověkosti. Takže probereme, co je nového, co vlastně věda dneska ví o dlouhověkosti, co dělat, aby jsme žili déle a nejen déle, ale vlastně déle a kvalitněji, protože asi chápete, že to není jenom o té délce, protože strávit zbytek svého života nikde na posteli úplně není to, co chceme. Takže pobavíme se o těchto věcech, jak efektivně třeba cvičit. A ono to téma dlouhověkosti v posledních letech Docela pokročilo, je poměrně velká mezera mezi tím, co dneska ví věda nebo co věci zjišťují v posledních měsících a letech, a co ví běžná populace nebo třeba i doktori, takže se podíváme na některé ty nové trendy, na některé zajímavé způsoby, které se objevily. Doufám, že to bude praktický díl, který vám dá spoustu zajímavých typů do života, který, za kterými třeba za 30 let poděkujete. <laughs> Jdeme na to Petr Šrámek v protiproudu. Petře, moc děkuji, že jsi přijal moje pozvání do protiproudu. Ahoj. Tak já ti je, taky děkuji. Petře, to takový hlavní téma, možná, který jsem s tebou chtěl probrat, je longevity nebo dlouhověkost. Nebo jak to vlastně vysvětlit lidem, který tady ten možná velký trend, který je já ho chápu jako na rozmezí technologií a medicíny. Jak to lidem vysvětluješ, když vlastně říkáš, co děláš? My tomu říkáme trend, nebo dokonce megatrend, Aha. ale je to samozřejmě pohled do trošku další budoucnosti. Tak samozřejmě slovo dlouhověkost evokuje, že jo, to, že něco trvá, trvá dlouho. Ale v zásadě nejde o to, aby jsme vlastně řešili dlouhověkost ve smyslu protažení stáří. To znamená, jestliže si představujeme dlouhověké lidi, tak si nepředstavujeme, že budeme, tak jak vypadáme třeba v 70-80, mm -hmm. vypadat ještě dalších 20-30-40 let. To, co si my představujeme pod dlouhověkostí, je to, že vlastně budeme schopni být v takovém tom zdraví a aktivitě, ve kterých třeba se běžný člověk nachází v období 40, 50, maximálně 60 let věku, třeba dvakrát tak další dobu. To znamená vlastně protažení té aktivní části života. No to je docela dobrý argument, protože i si já jsem o tom přemýšlel a přesně teď si říkáš, že tak Přesně, jako když budeme žít teda do 120 pomocí tady těch nových, nechci říct vynálezů, ale objevů v medicíně a v technologii a tak dále, tak jako znamená to, že teda jako tu půlku života budeme žít v tom důchodu, víš, nebo jak to vlastně, jako, jak o tom ty přemýšlíš, no? Je to teda o tom, že vlastně jako prodloužíš tu aktivní, aktivní život. Já no, je to, je to o té aktivní části života, hmm. A samozřejmě to má jakoby hluboké uh, filozofické, uh, nebo evokuje to hluboké filozofické otázky, poněvadž spousta lidí si řekne, no dobře, ale tak já už se třeba na ducho těším. A co teda vlastně... Znáš někoho, kdo se... Třeba aktivita se uh, jako dává do souvislosti s jako s prací, že? Pacenou, pacenou prací, no ale hmm. to samozřejmě je otázka uh, individuální, že jo, spousta lidí uh, může pracovat a vlastně i důchod si představuje tak, že bude, že bude vlastně aktivní. Jo. Já bych úplně chtěl odpojit tu ekonomickou stránku věci a uh, myslím si, že je podstatný se opravdu dívat na takovou tu přirozenou aktivitu, na tu chuť do života. A ona vlastně ta chuť do života uh, bohužel klesá s tím, jak uh, ubývá toho, toho zdraví. Uh -huh. A zároveň se jakoby blíží nějaký ten okamžik toho, kdy si člověk říká, no fakt, já už pak jako nebudu moc uh, nic moc dělat a možná teda pak někdy někdy umřu, tak vlastně už nemá cenu dělat nějaký dlouhodobější plány a tak už to nějak jako takzvaně doklepu. Jo? To je taková ta zažitá, zažitá filozofie. No ale uh, ta vlastně moderní věda nám ukazuje, že uh, ona to je opravdu spíš efekt toho, jakým způsobem žijeme, uh, jak teda fyzicky, tak i psychicky a uh, ta biologie, jo, to, abychom mohli zůstat v té aktivitě, je vlastně modifikovatelná, je vlastně, umožňuje toto, toto nastavení. A není to nic, nemluvím o ničem vlastně nepřirozeném, jo, protože zase opět ta věda, kterou se zabýváme, nám ukazuje, že ta rychlost toho takzvaného stárnutí nebo toho, jak nám to zdraví ubývá, je přímo úměrná našemu životnímu stylu, ale možná i mnohem více právě vlivu prostředí, ve kterém žijeme a samozřejmě i té psychiky, jak se vlastně, jak vlastně k tomu přistupujeme. Tak je pravda, že a ty máš určitě mnohem jako, asi hlubší vhled do statistik, jako, co vlastně dneska lidi nejvíce zabíjí ale ať už ty jako kardiovaskulární věci nebo rakoviny a nebo teď se hodně mluví o nějaký jako epidemii duševního zdraví víš, nebo nezdraví a, a vlastně vzrůstajícím počtu jako duševních nemocí a tak, tak to jsou všechny tři věci, které jako tím prostředím asi jsou hodně ovlivnitelné. Ne? Nebo jako samozřejmě je tam nějaký jako geneticky předpokládám jako element, ale v to prostředí tam bude mít velkou roli. – Samozřejmě má v tom velkou roli prostředí, hraje v tom roli i ta genetika, i hmm. když to je spíš takový předpoklad, než jakoby, že by to byla příčina, přímá příčina souvislost, ale uh, ta uh, vlastně to, co jsi zmiňoval, jo, to je, není to jenom o takovém tom přirozeném průběhu, uh, to znamená všechny ty chronická, nebo ta chronická onemocnění, které je dneska, jak si říká, epidemie, mm. jo, to, to, to je vlastně něco, co pod epidemí označujeme, že se zvyšuje incidence, že vlastně vidíme, že to jakoby narůstá. Ono to teda úplně neznamená, že to předtím nebylo, možná jsme si to akorát nevšimli, mm. nebo to nikdo nezjišťoval. Nicméně epidemie znamená, že je něčeho podstatně, podstatně více. No a uh, ty vlastně epidemie chronických onemocnění nebo psychických onemocnění, Opravdu výrazným způsobem budou ovlivňovat více a víc životy všech v následujících pěti, deseti, patnácti letech. Jo, to, že říkáme, že roste ta incidence, ta epidemie, znamená, že si to začínáme všímat, ale to ještě neznamená, že tak jako teď to bude za pět let. Za pět let to bude podstatně horší. Mm -hmm. A z těch statistik, a nejenom statistik, ale z nějakých dalších výzkumů vyplývá, že vlastně standardní, nebo to, co dneska známe jako zdravotní péči, která je vlastně reaktivní, to znamená, reaguje na něco, co se objeví a má to, doleze to klasifikovat jako nemoc, tak vlastně na to nebude stačit. Jo, respektive nebudeme schopni jako ekonomika to ufinancovat. Uhum. Protože to není jenom o tom, že se zrůstajícím věkem roste incidence těch onemocnění anebo i těch psychických problémů, ale nám se vlastně zvyšuje počet i lidí, kteří jsou ve starším věku. Populace stárne. A teď nemluvím jenom o vlastně České republice a dokonce ani jenom o Evropě. Mluvím vlastně o celém světě. Dokonce i v té Africe ta populační křivka se mění. Jo? Takové to a to, to, není jako jenom nárazová populační vlna, jako třeba v České republice byla populační vlna v 68. kolem 68. roku, to znamená, jakýsi větší počet lidí se v té době narodil, včetně, včetně mě. Od uh -huh. té doby je to trošku, jakoby má to klesající, klesající tendenci, takže tato vlna bude samozřejmě stárnout ve stejné, ve stejné době, nicméně jsou to, je to globální trend. Takže je potřeba si uvědomit, že když se bavíme o vlastně longevity, dlouhověkosti, tak se bavíme o tom, jak vlastně je možné pracovat proti těm globálním problémům, které opravdu mohou zapříčinit a když s tím nic neuděláme, tak dokonce zapříčiní, že ty zdravotní systémy vlastně selžou, budou neufinancovatelné, nebudou schopni poskytovat tu úroveň komfortu, na kterou jsme dneska zvyklí. A hmm. to se bavíme o době ne za 50 let, bavíme se o době za 5 až 10 let. No ale potom, co říkáš, já vlastně přemýšlím, jaká je ta motivace, víš se o tohle zajímat a možná jaká byla ta tvoje motivace jít tady do toho směru a jako možná když si to vezmeš ty osobně, kdy jsi ty začal zajímat o longevity? A nebo jaký máš ty dneska jako s nejvící, je to takový to, že si říkáš, ale chci žít do 150. No, ta, ta motivace <laughs> není takhle přímá, mm -hmm. ta spíš souvisí s takovým jakoby obecným nastavením. Um, Já vlastně jsem se narodil že, na začátku v 68., že ještě jo, cestou do porodnice můj otec musel objíždět tanky, uh, takže jsem vlastně to dětství prožil v takový tý normalizační, v tom normalizačním období a... a to nebylo úplně o tom jako žít jako v té přítomnosti. Jo? Takže já jsem vždycky jako přemýšlel o budoucnosti, ležel jsem v různých knihách a různých, různých vizích a to mě pravděpodobně tedy naučilo jako, se zabývat i problémy, které jsou před námi, nejenom takovým tím, tím každodenním životem. A, a takže tím, že jsem se vlastně zajímal vlastně o, o celé spektrum věcí, zejména v oblasti třeba vědy, tak uh, jsem si samozřejmě začal všímat určitých trendů, hmm. určitých jakoby, vývojových jakoby, charakteristik. Um, a uh, v tomhle případě uh, jsem hodně sledoval jako potenciální vývoj technologií, třeba vědeckého, i včetně vědeckého poznání. No a uh, pak teda samozřejmě po revoluci jsem, protože jsem. Ještě druhá věc, kterou mě to naučilo, jo, jako to období normalizace, je, že jakoby nikdo mi nic nedá. Že když něco chci nebo potřebuju, tak si to musím jako vybudovat. Postavit rukama, anebo prostě nějak, nějak zařídit. Jo. Hmm. A tak nějak v tomhle jsem byl nějak zakletej, takže samozřejmě logicky podoblouci si jsem měl potřebu, že je potřeba něco dělat, tak něco něco vyrobit, třeba ku příkladu získat přístup k nějakým novým počítačům, že jo, aby se s ním mohlo něco podnikat, tak jsem samozřejmě na to téma rozjel podnikání, jo. no a to mi vydrželo nějakých, já nevím, prvních 25 let jakoby toho profesního života, že jo. nikdy jsem nebyl zaměstnán, vždycky jsem si vlastně vymýšlel ty věci sám, No a uh, pak jsem vlastně už si říkal, že jako uh, je potřeba opravdu se rozhlédnout víc a začal se, se, jsem se víc věnovat vlastně věcem, které se dějou ve světě a než tak třeba u nás jakoby uh, v Čechách a uh, dostal jsem se do kontaktu se spoustou nějakých zajímavých uh, think tanků nebo prostě skupin uh, a to mě hrozně inspirovalo. Jo? A zejména mi to vlastně uh, prodloužilo ten výhled ještě víc jakoby, do toho budoucna a naučil jsem se trošku jako operovat, uh, propočítávat svým způsobem uh, různý trendy, jo? vidět jakoby, co se bude dít. Jo? Uh -huh. Když si člověk něco přestaví pod trendem, tak si řekne, ok, tak uh, třeba internet. Jo? Tak já jsem zažil vznik internetu, že jo? když byl první připojení, tak jsem si s ním ohrál, takže jsem vlastně mohl sledovat, jak to všechno probíhalo a moc dobře jsem viděl, jak na začátku to bylo takový, jako, že pár lidí že jo, si o tom povídalo jo, a pár nějakých technických šílenců jako vědělo, co to, co to vlastně je. A, a, najednou prostě deset let na to e, prostě no, změněný celý, celý, svět. Jo, vlastně všechny jakoby, a, že, věci, které si člověk může představit. Jo, podobně mobilní telefony. Jo, a taky jsem prožil celou tu, celou tu vlnu. Jo. No a tím, jak jsem si všímal těle těch, těle těch věcí, tak jsem třeba si uvědomil ohromný potenciál nástrojů umělé inteligence, o kterým jsem se začal věnovat někde před, před sedmi lety. No a uh, taky jsem začal číst různý autory, který se zabývají jakoby tím pohledem do budoucna. Jedním z nich je třeba Ray Kurzweil, který předpověděl různý technologický jakoby vývoje. On vlastně uh, vytvořil něco jako takový zákon, by se dalo říct, z toho exponenciálního vývoje technologií, který vlastně říká, že uh, když jakoby něco vznikne, tak uh, po dlouhou dobu to probíhá, jakoby to roste jako pomalinku. Uh, je to takzvaně pod pokličkou, že pro všechny je to moc složitý, moc v podstatě speciální a nikdo si nedovede představit, drahý ještě. Jako co s tím samozřejmě hmm. obvykle no, obykle to bývá drahý. No a pak najednou dojde k nějakému momentu, kdy se to zlomí a najednou to začne růst extrémně, extrémně rychle. Jo. a tohle se vlastně stalo se všema těma technologiemi. První rok internetu, jo, to bylo, já nevím, 100 webů jo, a e, za dva roky bylo 10 tisíc. Hmm. Takže to se říká, tomu se říká exponenciální vývoj. Jo, to, mobilní telefony, že jo, rychlost procesoru počítačů, zase posumní počítače, všechny, všechny ty vývojové stádie jsem prožil od úplného začátku až po to, co, co, vidíme, co vidíme dneska. No a člověku se to poskládá, jo, začne vidět určitý jakoby, vzorce, jak ty věci fungují. A uh, ještě jsem samozřejmě se snažil jakoby, proniknout do detailů některých těch věcí, které se dneska jako v třeba v té vědě dějou, jako i tak, že jsem prostě studoval nějaký příslušný kurzy na nějakých univerzitách, no prostě, prostě sledoval jsem různý specializovaný podcasty a, mm -hmm. a, a, videa. No a uh, jednak nejdřív, jak jsem říkal, jsem, jsem se hodně věnoval té umělé inteligenci, no ale zároveň mě strašně fascinovala biologie. Protože biologie, když člověk vlastně uh, trošku jako pronikne dovnitř, uh -huh. tak zjistí, že to je prostě neuvěřitelný, super složitý svět. V podstatě, když to řeknu, jakoby, někomu se to nemusí líbit, jo, ale jakoby nanostrojů. Uh -huh. jo, biologie, to je vlastně o nanostrojích, které se vlastně sami dokážou stavět a konfigurovat a vlastně uh, řídit. A Uh, kam se na to hrabé, hrabou naše technologie počítačů a vlastně všech věcí, které, které vlastně máme. No a uh, zároveň tím se objevil, že i tenhle svět se vlastně vyvíjí a že se vlastně vyvíjí podle nějakých matematických jakoby, principů. Myslíš vloženě jako evoluci? Nebo prostě... No, evoluce je něco, co jako my... Takhle, evoluci vidíme jenom, když se díváme retrospektivně. Jo? Jako nikdy nevidíme jo. evoluci do budoucna. Jo? Ale ono vlastně se to řídí určitými matematickými principy, mm -hmm. které jsou do nějaké míry popsané, nebo jsou to spíš hypotézy. No ale... Všechno vlastně souvisí se vším. Jo? Ten mikrosvět souvisí se, se světem jakoby toho, i, i naší společnosti, jo, to, jakým způsobem funguje společnost a komunikace ve společnosti. Ono jsou to vlastně podobné principy. Jo? Všechno je to o nějakém přenosu informací. No a tohle všechno mě začalo, začalo zajímat a samozřejmě zároveň člověk žije nějaký život, jo? má rodinu, má, má své rodiče své příbuzné, vidí, jak to vlastně okolo něj probíhá, když je v nějakém věku, tak zase vidí, že jo, i to, jakým způsobem lidé okolo, okolo stárnou. Takže e, si to dává do souvislostí a e, i vlastně v souvislosti s tím, co jsem načetl v tom výzkumu, mm -hmm. mi přišlo evidentní, že to lze nějakým způsobem ovlivňovat. Jo? To znamená, tu naši biologii i ten způsob, jakým způsobem to, jak žijeme, lze mnohem nic ovlivnit, než vlastně uh, si to řekněme uh, běžně představujeme. Hmm. No A navíc, ta, když pak člověk se seznámí vlastně s tím, co se děje v přírodě okolo nás, s přirozenými věcmi, tak zjistí, že to není žádná výjimka, že vlastně známe mnoho vlastně tvorů, kteří uh, třeba stárnou podstatně pomaleji jo, a to nemusí být ani nějaké já nevím, úplně odlišné druhy, jo, jsou to třeba i savci Teď zrovna nedávno zase zase se objevil, uh, našli uh, žraloka Gronského, mám pocit, že jo? Uh, kterého s nějakým způsobem naměřili, že je pravděpodobně starý možná 800 let. Samozřejmě, uh -huh. že je podchlazený a tak dále, že to s tím nějakým způsobem souvisí. Ale Znamená to, že to, co my pokládáme za jako standard, to znamená, narodím se, teď nějak vyrostu, něco se naučím, pak mám nějakou kariéru a e, pak vlastně to, to, to jako skončím, že jo, a pak už jenom to jako takhle doklepu, tak e, to vlastně je spíš dáno jakoby takzvaně společenskou zvyklostí, hmm. než, že by to bylo nějak biologicky podmíněno. – OK. To mě, jako když o tom takhle mluvíš, tak jako přemýšlím, že samozřejmě asi jedna z těch přístupů, jak k tomu přistupovat, je říct si, co v tom těle vlastně se nejvíce potřebovává, nebo jako se stárne nejrychleji, protože předpokládám, že když to rozebereš na ty součástky, tak i některé kousky nás, jo, jako ty kosti by možná 200 let vydržely, nevím, ale třeba některé orgány už s tím mají problémy. Dá se to takhle jako roz, rozkouskovat a říct si, hele, tady ty jsou věci, na které se jako musíme soustředit, pokud chceme žít kvalitně déle, protože to jsou ty věci, které jako nejrychleji odcházejí. Tak zjednodušeně řečeno, samozřejmě tam něco takhle se dá pojmenovat, ale na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že lidské tělo, respektive na buněčné úrovni, je něco, co se neustále mění. Že hmm. naše buňky se neustále obměňují, neustále se rodí nové, nebo vznikají nové a vlastně ty staré vlastně zanikají a jsou recyklovány. Takže my vlastně Spousta našich orgánů je vlastně neustále inovována nebo renovována. Jo? Takže ten proces k tomu dochází přirozeně. No ale já možná bych udělal přirovnání, já nevím, když si představíte nějaký prales nebo nějaký endemický prales někde, prostě nějakým nějaký jo, teď tam přitejka nějaký řeky, teď tam nějaký vliv počasí a tak dále. No a tak ten prales jako je strašně složitý ekosystém který je prostě vybalancovaný a prosperuje. Jo. A teďka ale samozřejmě přijdou suchá léta, jo, tak trošku jako se pak zase přijdou povodně, pak tam někdo něco začne kácet, pak se do řeky dostanou nějaký vlastně jo, pro ten prales jedovatý, jedovatý mm -hmm. látky. No a to všechno ten prales poškozuje a ničí ho schopnost jako se vlastně regen regenerovat. No a ten prales vlastně je stárne. Jo, protože hmm. už není schopen uh, té regenerace jakoby naplno, ale, ale jenom, jenom trochu. No a když se to s tím jakoby přežene, hmm. jo, tak samozřejmě může může zemřít. Jo, ta úměra samozřejmě není dokonalá, protože my, když budeme, já nevím, perfektně o sebe pečovat a budeme úplně izolovaní od všech negativních vlivů, tak stejně budeme stárnout. Ale to je spíš dáno tím, že ty naše vnitřní mechanismy ať už té, té regenerace nebo těch oprav, vlastně nejsou dokonalé. Oni vlastně neměli v přírodě šanci se vyvinout k lepší dokonalosti. A těch mechanismů je prostě hromada na všech, na všech úrovních a jsou začínají být poměrně dobře zmapované. Jo? Třeba mechanismus opravy DNA. Jo? Málo kdo ví, že uh, DNA, uh, nebudu vysvětlovat, co, co je DNA, to uh -huh. doufám, že už jako většina, většina lidí ví, ale uh, to DNA se nám narušuje jo? v každé buňce uh, vlastně uh, díky těm externím vlivům nebo třeba i. Různou přirozenou cestou nebo třeba díky virovým infekcím dochází vlastně k poruchám. No a ty poruchy se kumulují, ale tělo to umí opravovat a má na to určitý mechanizmy. A ten mechanismus je třeba představován nějakým tím nanostrojem, uh -huh. no, třeba nějakým specifickým proteinem. A teď si můžeme představit, že třeba eh, ten protein lidský, varianta tohohle proteinu, má nějakou výkonnost a třeba varianta slona v daném hmm. případě, má vyšší výkonnost. Prostě je trošičku jiný, trošičku, trošičku hmm. se podařilo ho líp vyvinout, jakoby, té přírodě. A on prostě opravuje daleko líp. Hmm. No? A proto slon, který má jiný zase problémy, větší než máme my, ale zrovna v tomhle případě ten jeho opravný mechanismus je podstatně dokonalejší. No a takhle bychom mohli vlastně jít přes celý spektrum věcí, které se v tom lidském těle, těle dějou, a mohli bychom vlastně najít jakoby lepší mechanizmy té, té regenerace. Což potenciálně právě nabízí tu možnost protažení toho, té zdravé části života na, řekněme, i násobek. Jo? Dneska to, co vidíme, že třeba jsme schopni zajistit pomocí nějakých jednodušších intervencí, v čele s tím životním stylem, jo, a hmm. zejména pohybem, tak uh, vidíme, že jsme schopni přidat 10 let zdravého života. 10 let opravdu, jakoby, mh, kdy se člověk může cítit prostě bez jakýkoliv omezení. Hmm. No ale s pomocí nějakých dalších jakoby, vylepšení, ale v úzovkách tomu, není to nic umělého. To je opravdu něco, co je pořád jakoby, na přírodní mázi, tak to nemusí být 10, ale může to být třeba 20, 30 třeba i 40 let v nějaké budoucnosti. Hmm. Když tohle říkáš, tak mě trošku jako v hlavě zní takový ten vykřičníček, víš, protože mě to vlastně trošku přivádí k nějakému jako geneticky modifikovaným věcem, genetický inženýrství a takhle, kdy ta jako námitka spoustu lidí je, ale co když je to prostě složitější, než si myslíme a to, že vezmeš nějaký sloní jako protein a dáš tak možná vyřešíš to, co chceš vyřešit, ale možná tam je spoustu dalších že jo, jako složitějších vazeb a soukolí, který ty ne, jako nedomyslíš. No a to tak přesně je. Jo, hmm. to, a to je tak vlastně jakoby uh, se vším, co je, co je složitý a proto to nejde jednoduše a proto se poskytuje, postupuje velice obezřetně, že jo? proto když se nějaké takové věci vyvíjí, tak se provádí, že jo? klinické studie a sledují se vlastně dlouhodobé efekty a proto to taky nemůže mít zítra, i když jako teoreticky my víme, co je to za protein, jo? Mm. takže se říct OK, tak jako pojďme to udělat, přeprogramovat naše tělo a mít tohleto, ale přesně z toho důvodu to dneska nikdo neudělá, protože nevíme, jestli náhodou ten protein ještě jako ve Čase nedělá něco jiného, a to by mohlo způsobit jakoby neplechu, že? nebo nesou, není závislý na něčem jiném, co třeba slon má a my, my nemáme. Ale ta věda v tomhle postupuje poměrně rychle, a tady bych řekl, že to spadá mezi ty exponenciální technologie. Hmm. Protože jedna z věcí, která to nesmírně urychluje, je právě ta umělá inteligence. Jo, třeba dřív, když bylo potnovo dřív, teď říkám dřív, ale to mám třeba dobu před třemi lety, jo, pěti lety. Mm -hmm. Když bylo potřeba nějaký protein otestovat, tak prostě se muselo věnovat spoustě let nějakým pokusům v laboratoři. A dneska třeba díky umělé inteligenci, jo, konkrétně třeba DeepMind, že před pár lety u, udělal model, který dokáže predikovat nebo vypočítat ty proteiny a jejich chování. A vlastně je možné ty efekty simulovat takzvaně v počítači, jo? což vlastně ten vývoj dramaticky urychluje. A když dramaticky, tak to myslím, že třeba tisíckrát. To znamená, že proto, a teď se vracím zpátky k té schopnosti jako by dívat se hmm. trošku do budoucna, když tyhle ty věci posčítáme, tak vlastně vidíme, a ještě, ještě za počtu jako ty znám, už známý jakoby pokusy v těch laboratořích, takže opravdu my se k takhle věcem v úrovni, aby byly bezpečné, dostaneme třeba ve výhledu pěti, deseti let. Jo. Já třeba znám firmu, která taky s nimi spolupracujeme, která vyvíjí určitou variantu třeba té pomoci opravy DNA, a je dá se to kategorizovat jako genetická léčba, ale vlastně není to uh, změna našeho genomu, jo, protože je potřeba si uvědomit, že uh, každá buňka má svůj genom, ale ona vlastně se sice může rozmnožit, ale to je tak všechno. Jo. Kdybychom chtěli jako změnit náš genom, tak bychom museli měnit vlastně zárodečné buňky. Uh -huh. Které pak to jsou schopni předávat dál a tak dále. A to samozřejmě nikdo nedělá, respektive to je samozřejmě uh, výma nějakých raditních onemocnění, že jo, zakázaná oblast. Ale když se bavíme o buňkách, které jsou běžně v těle a uh, potřebujeme třeba zlepšit jejich schopnost opravit DNA, tak my můžeme udělat to, že ten gen, který kóduje tenhle ten opravný protein, když je třeba méně výkonný než ten sloní, uh -huh. tak uh, on nám vlastně ubývá ve stáří. Hmm. Jo, a tahle firma vlastně bude schopná doručit do našich buněk víc kopií tohoto genu, který dokonce tam volně plave, není integrován v tom, v tom jádře, takže jako vůbec jako ani se nepřenáší, když se ta buňka dělí. Hmm. Ale díky tomu, že ta buňka má víc kopií toho genu, tak je schopná lépe opravovat. Jo? A jeden z příznaků vlastně procesu stárnutí je právě snížená schopnost opravy uh, genu nebo DNA hmm. a tímhle vlastně jsme schopni a budeme schopni možná ve výhledu dvou, tří let uh, pomoci lidem. Jo? To znamená vrátit, jakoby regenerovat nebo obnovit, zvýšit funkci té regenerace. Je to tak tady u těch věcí, že jsou teď, jak se říkal, pod pokličkou a, a, možná k tomu mají přístup, já nevím, ty nejbohatší, protože občas se mluví o tom, že jak ty jako nejbohatší americký podnikatelé tady ty věci jako zkoušejí a testují a tak. A teď se třeba vlastně už řeší jenom, jak to jako vlastně dostat do toho, jako k těm, k těm, masám zlevnit a tak? Nebo to je furt jako ještě na cestě a i to pod pokličkou možná ještě brzo? Takhle, v první řadě pod pokličkou neznamená, že je to tajný. Mm -hmm. jo? Jo. Naprostá většina těch věcí, o kterých vlastně mluvím, nebo k, který se opravdu připravují, tak jsou vlastně známé, jsou publikovaná, je publikována vědecká literatura, čili je možné, když někdo chce, tak se k tomu může dostat. Mm -hmm. jo? Použití těch technologií na lidech, tak tam bych asi neřekl, že jsou to ty nejbohatší lidé, kteří by na sobě tak něco testovali, protože to oni se zase bojí, že jo? takže jako uh, oni spíš věnují nějaké významné finanční prostředky uh, nějakým vlastně třeba buď vědeckým týmům, nebo nějakým firmám, jo, jako třeba, že jo, Jeff Bezos, Altos uh -huh. Laps, jo? a prostě vlastně většina těch velkých financuje někdy, někde z některých těch výzkumů, ale to neznamená, že to oni dělají na no. sobě, jo? vím, že jsou na světě skupiny takových těch jako pokročilejších bajekrů, který jako neváhají si něco vyzkoušet, jo, Ně nějakou genetickou, genetickou léčbu a, a to je samozřejmě jako dneska, jako když někdo uh, bude skákat bungee jumping, anebo prostě se bude uh, nalévat alkoholem od rána do večera, tak pravděpodobně si způsobuje jakoby větší škodu, než nějaký biohacker, který zkusí nějaký prostě nějaký nový typ, typ, léku. Jo. Takže to bych taky jako nepovažoval. To je každého rozhodnutí, jo, co udělá se svým, se svým, životem. No nicméně to, co vidíme a jenom proč říkám vidíme, jo, protože díky své profesi, jo, kde vlastně se zabývám i tím, že vlastně pomáhám takovým firmám pomocí vlastně poskytování jako financí, investování. Jsou to většinou firmy vlastně ve Spojených státech, no Velké Británii. tak logicky mám, jako vidím, co ty firmy připravují, že jo? jsme vlastně v průběžné komunikaci a vidím, jak se jim daří třeba ty klinické studie, že jo? nebo nějaké, nějaké, nějaké vlastně pokusy. A tím způsobem z toho i můžu jakoby odhadovat, kdy ten produkt bude k dispozici právě pro běžné lidi. A možná je to i jeden z těch motivů, proč to dělám, aby právě ve finále ta řešení byla dostupná vlastně všem. Jo, aby se nenalo nějaké raditní, prostě věci, které použije to pár nějakých bohatých nebo mocných jo, a, a jako ostatní se na ně budou dívat ještě 30 let dále. Takže to samozřejmě cílem není, když jako těžko tomu můžeme zabránit. Že jo. Na druhou stranu ti bohatí tím, že jsou na začátku, tak je to stojí nejvíc. že oni vlastně financují z značné míry ten výzkum. Jo. Ale i všechny ty firmy, o kterých vlastně vím, tak se zabývají tím, že by to nebyl uzavřený výzkum, a protože opravdu na ten, ten konečný bod je dostat to k dispozici vlastně všem, a pomoci prodloužit ten aktivní věk vlastně celému lidstvu. Hmm, ale možná udělám trošku odbočku, ale jak ty v tomhle, jako vlastně, jak se ti podařilo tady v tom spojit ten tvůj zájem o tu oblast, s tím, s tím podnikáním? Jo, bylo to prostě o tom, jako že jsi přešel na nějakou kariéru a teď v rámci longevity fundu prostě pomáháš jako investorům nacházet tady ty firmy? Děláš s tím výzkum trhu? Nebo jak se ti to vlastně podařilo? Jak to trošku funguje? No Tak no, to vlastně je to propojní e, profese, e, kdy pod profesí, možná bych asi u sebe viděl jakoby to podnikání, protože to jsem vlastně dělal celý život. Jo, ale jak jsem říkal, bylo to spíš jako nástroj k tomu, abych mohl nějaké věci realizovat a měnit, protože nikdo jiný to nedělal. A ten zájem, jo, což je ta věda, a potom ta biologie a umělá inteligence, tak já jsem rád, že se mi to takhle povedlo propojit, protože to se mi povedlo před nějakými pěti pěti lety. Jo. Do té doby jsem pořád jako byl ve vleku nějakých jakoby, těch podnikatelských snách a dost věcí jsem řešil spíš jako osobní zájem. No a tím, že jsem se právě dostal do kontaktu víc s těmi světovými centry, no, zejména třeba týka právě v oblasti toho výzkumu stárnutí, a tak jsem si uvědomil tu potřebu a propojil jsem ty své zkušenosti podnikání, včetně toho investování a vlastně vznikl investiční fond. Což podle mě názoru když právě forma startupů je ta nejoptimálnější, nejoptimálnější forma, jak nějaký vědecký výzkum dostat mezi lidi. Jo, protože obvykle je obvyklý scénář je takový, že ten vědecký výzkum zůstane někde na univerzitě a když skončí grant nebo se publikuje že ho, v časopise, tak se někam založí a, a zase se řeší něco jiného, ono ty věce baví spíš ty věci objevovat, než jako pak s nima něco, něco dělat. Druhá varianta je, že ten výzkum koupí nějaká big pharma že ho, nebo nějaký velký korporát jo, a teď prostě bude deset let vymýšlet, jak na tom Vydělat co nejvíc, co nejvíc peněz. Jo. Ten startup oproti tomu je strašně jakoby rychlejší, podstatně hmm. akce schopnější, a vzhledem tomu, že uh, musí vlastně být založen na nějakým ekonomickém principu, tak má uh, přirozenou vlastně snahu uh, z toho ten produkt, který pak je přístupný den udělat co nejdřív. Takže ale ten startup potřebuje na začátku uh, peníze. Jo, aby, to mohlo, aby provést, aby třeba mohli udělat ty klinické testy. Takže já jsem vlastně postavil ten investiční fond pro to, aby uh, ty firmy nebo ty startupy uh, se mohly dostat do té fáze, kdy z toho je už teda nějaký, nějaký produkt. Hmm. Ještě mě zajímalo, hm, ty jsi mluvil trošku o tom koukání do budoucnosti. Já jsem vlastně, když jsem psal knížku proti proudu, tak takový to long-term thinking nebo přemýšlení o budoucnosti byla jedna z těch, jedna z těch kapitol, protože mám pocit, že je to takový jako společný znak jako spousty, spousty úspěšných lidí a jak ty třeba balancuješ takový to, vlastně koukám jako do budoucnosti a 5, 10, 15 let, ale do toho jako vlastně nechci být hlavou úplně 15 let vepředu, jako chci být tady hlavou dneska a užívat si to. Víš, jestli to je takový ten jako pohled do budoucnosti versus celé vlastně i přesto, že řeším longevity a můžete být do 120, tak taky tady nemusím být zítra a, a, já mám pocit, že občas tady, tady ta jako balance je docela, docela těžký téma pro spoustu lidí. To je, to je, to je, hodně těžký, obzvlášť jako když člověk jako řekněme má pocit, že tak nějak ví, kam to směřuje hmm. a, a teď třeba to směřování Uh, svým způsobem uh, jakoby je proti tomu, co člověk, nebo co člověk dělá buď teď, nebo kde se nachází zrovna v tom, v tom nevím, místě, Říká, no jaký to má jako význam, jako tohle to dělat, když jako za já nevím, 10, 15, 20 let, jako to bude všechno jinak. Jo? Hmm. Takže pak samozřejmě je to těžký, ale na druhou stranu pro mě jakoby ten uh, okamžitej ten, ten To, to žití v tom, v tom tady a teď hmm. spíš je navázaný na třeba přírodu nebo krásné krásný místo. Jo, kdy nakonec, já i při tom sice jakoby jsem tady a teď, ale přitom i můžu uvažovat o nějakých vlastně za jakoby filozofických tématech, které se třeba dívají dopředu, ale užívám si jako ten přítomný okamžik. Jo, ale většinou je to spojený s tou, s tou přírodou. Hmm. Ale je něco z té vědy o dlouhověkosti, co by jsme tady takhle jako mohli hodit a prostě tohle vlastně už se ví, tohle začněte dělat, tohle používejte, aby ty lidi měli kvalitnější život? Um, no určitě, jo, tam je, tam, jakoby ta evidence toho, co vlastně funguje a co vlastně opravdu takzvaně pomaluje to stárnutí, jo, a jenom proč On si někdo může říkat, no ale co, jak to jako, jako měříte? Jo? <těkujeme> to my to opravdu dokážeme měřit, nebo respektive ta věda má nástroje, jak to měřit i na té biologické úrovni. Říká se tomu jako biologický věk a, a není to takový ten metabolický, který vám změří nějaká váha, že jo? s tím prostě kroup, třeba si můžete koupit domů, ale je to opravdu měření toho, jak se mění ta epigenetická vrstva našeho, našeho DNA. A a podle toho se zjišťuje vlastně, co vlastně funguje. Jo? A víme, že z toho pramení i to, jak jsem říkal, to protažení o těch deset, těch deset let, že opravdu my máme celou řadu příkladů, jak ten biologický věk vlastně sundá to deset let a není to jenom jakoby ta absolutní míra, protože Někdo třeba může být, já nevím, 40 let jako chronologicky a biologicky může být, já nevím, 35 nebo 45. Jo. Jo. A, a to záleží na spoustě faktorů, že i třeba na tom, že prodělal nějaký zásadní onemocnění a tak dále. Ty úrazy jsou pro špatný v tomhle jsem slyšel. Úrazy? Mm, jakože celkově, jakože vlastně, mm, že jo, jako úra jestli tě něco jako vlastně zabíjí, jsem slyšel, tak to jsou to jako úrazy, kdy čím později se lidi nějak jako vážně zraní, tím možná i tu narušenou jako schopností té regenerace, to má jako velký vlivy na ty další věci. No. Hele, všechny v podstatě to základní poznání, hmm. možná než začneme s tím, co pomáhá, no, tak možná si řekněme, co, co jako fakt škodí jako Aha. víc než cokoliv jiného. Tak e, svým způsobem e, vlastně škodí všechno. Hmm. Optimální e, by bylo jako nejíst, nepít, jako nic. Ne, to samozřejmě teďka Aha. je to nesmysl. Jo. Ale e, to znamená jinými slovy, jakýkoliv poškození, které mu dochází, a tuž už teda jako nějaký chroni, nebo násilný, nebo prostě chronický. Nebo Prostě uh, nějaký jedy z, z prostředí, že ano, samozřejmě teď kouření a tak dále. Mm -hmm. Tak to jsou všechno faktory, které vlastně uh, narušují tu biologii. Jo? A teď otázka je otázka, jestli ta biologie se s tím narušením dokáže srovnat, ale čím je starší, jo? si představíme, že, já nevím, to byla zase trošku hloupá přerovnání, ale představme si to jako továrnu, mm -hmm. kde vlastně ty věci se opotřebovávají. Jo, a teď tam, jsou tam nějaký generátory, které vyrábí elektřinu, pak jsou tam nějaký stroje, které vyrábí další stroje, pak tam něco prostě všechno probíhá. No a jak to stárne, tak ta uh, továrna jakoby chátrá. No a teď tam jednou projede tím nějaký buldozer, jo, zranění, že jo, poškodí nějaký stroje, teď se ta továrna to snaží opravit, ale už to není tak dokonalý pak přijedou, pak, pak prostě je tam nájezd nějakých, nějakých prostě útočníků, což jsou viroví a bakteriální infekce, jo, uh -huh. který opravdu i běžná chřipka zanechává následky. Jo, vidíme to na těch měřeních, jo, že uh -huh. ty nemoci nejsou tak jako, že když se uzdravím, tak jsem jako předtím. No nejsem. Jo, ono to poškozuje třeba i to DNA. Jo. A čím víc toho člověk má, tím víc vlastně je devastovaný. A uh, pak se to vlastně jako ta Um, jako do, do budoucna se to, vlastně, se to vlastně kumuluje, takže zranění, životní prostředí, a, a pak jsou ty věci, které pomáhají. Uh -huh. A um, tam jakoby ty priority se trošku jakoby neustále měnějí. Byla velká jakoby role toho, co jím. A, a ta je samozřejmě opravdu jako veliká, ale v poslední době se ukazuje, že uh, ještě vyšší prioritu má pohyb. Jo, ale teď nemyslím myslím, extrémní, protože tam už jsem zase jako za tou hranicí toho poškozování. taky prostě e, extrémní zatěžování, maratony a podobně, jo, tam, už, tam už to nefunguje jako, ne, jako jo. pozitivna. Ale e, takový ten pohyb, u který, by, který bychom mohli přepokládat u jakoby třeba... Přirozený pohyb. Přirozený ve smyslu přirozenosti jako jakoby savce, jo? Zná, no. jsem představ si, že jsem v přírodě, jo? tak já se vlastně samozřejmě musím pohybovat, abych se uživil. Jo? Většinou mám málo potravy, musím furt běhat, něco honím a tak dále. Tak tenhle styl jo, je vlastně na ten jako nejlíp pomáhá k tomu, aby se obnovovali a regenerovali ty schopnosti lidského těla. No, a vzhledem k tomu, že my to tak úplně nemůžeme už také dělat, jo, ale pokud bychom se nechtěli zavřít do pralesa, samozřejmě, někdo by si mohl říct, jo, tak pojďme se vrátit do pralesa a žít, ž, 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 žít jako pralidi. No, oni samozřejmě se dožívali zlomkového věku, protože je tam spousta dalších negativních faktorů, že jo, včetně prostě třeba těch bakterií, že jo, nebo až pominu jako násilný, že jo, věci mm. a podobně. Takže to taky jako není, není cesta, jo, a, ale nad rámec toho vlastně pohybu a stravy, tak je možný dělat věci, nebo respektive to, co funguje, jsou chytrý věci. A chytrý věci je, že člověk musí znát o něco víc o tom, co se v něm děje, v jakým je třeba stavu, ať už teda biologicky nebo nebo i psychicky, a pomáhat zlepšovat ty vlastně, ty, ty vlastně, procesy. Jo. A to pomáhání dneska, ono je s tím nakonec i to jídlo, i ten sport, není o tom, že prostě sportuju kdykoliv a jim kdykoliv a, a, a cokoliv, jenom když je to zdraví. Jo, takhle to nefunguje. Jo. Funguje to tak, že jim správný věci ve správnou dobu a sportuju správným způsobem ve správnou dobu. Jo. Třeba kombinuju silový trénink s nějakým prostě kardiovaskulárním nebo prostě cvičením, který prostě zlepšuje kardiovaskulární systém a nedělám jako jenom jeden druh nějakého těžkého sportu. Jo. Čili dělá to chytře. Jo. A hmm. nad letím je možný chytře třeba určitý, doplňovat určitý věci, které tělu chybí. Jo. Protože dneska samozřejmě je částečně rozšířen názor, že když jíme dobře, tak nám vlastně nic nechybí. Jo. Ale ona to není pravda ze dvou důvodů. Jeden důvod je ten, že Vlastně nebo konce za třech. Jeden důvod je ten, že to jídlo, které je běžně jíme a je běžně dostupné, dostupný zdaleka naobsahuje ty věci, které třeba jakoby v té nějaké přirozené formě formě obsahovalo. Druhý důvod je ten, že jsme třeba příklad jsme v určitém jakoby, v určité zemi, která má určitý podíl slunečního záření a určitý jakoby uh, uh, střídání sezon. Mm. A uh, v určitých sezónách nám některé věci zaručeně chybí, protože ta příroda nám je vlastně neposkytuje. A třetím důvodem je to, že uh, to, jakým způsobem ty vlastně nutrienty nebo i vitamíny jsme schopni sami vlastně zpracovávat z jídla nebo z toho prostředí. Souvisí s naším stářím, to znamená, i ta efektivita klesá, a případně i souvisí uh, vlastně s nějakými genetickými předpoklady. Jo, typicky prakticky každý člověk má nějakou výjimku. Jo? Třeba Já mám třeba sníženou schopnost metabolizace vitamínu D, mám problém s magnéziem a je tam ještě nějaká kombinace z mědí a tak dále. Mhm. Čili uh, je to něco, kdy já, když bych jako řekl, že budu žít, budu, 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 jíst jako přirozeně kvalitní stravu, tak mi stejně něco bude chybět. A to chytrý řešení u mě je, že specificky ty chybějící věci já si třeba přidávám. Jo. A další úroveň té chytrosti je v tom, že já to nedělám pořád, ale já to samozřejmě měřím Abych viděl opravdu, co mi chybí, protože ono vlastně to, jakým způsobem ty věci třeba tělo zpracovává, záleží na formě, ale třeba na struktuře střevního mikrobiomu. A tu má každý člověk jiný. Takže tohle po mně je zložitý výklad, ale vede k jednomu závěru, že vlastně dokonce ani na to stravování, ani na ten sport nefungují obecní rady že to, co jednomu člověku funguje, tak druhému nemusí pomoct a nebo dokonce mu to může uškodit. A nelze dělat jako by pejsek s kočičkou vařili, vařili, dám tam všechno jo, a ono to bude dobrý. Jo. To samozřejmě ty věci se zájemně vlastně jakoby vynegují nebo prostě nepomohou. Hmm, takže hm, možná ta rada je prostě pro lidi zkusit si zjistit jako jejich situaci v tomhle třeba, co jim chybí Což je samozřejmě pravda, že jo? Já vím, že jsem tady nedávno měl Margit Slimákovou, která třeba je proti suplementaci, ale samozřejmě říká jako v určitě odděleně, v určitých jako chvílích, když se to jako měříš, nějak na sebe pozoruješ a takhle, tak proč ne? Ona je samozřejmě takový to, tak, tak teď se říká, že si všichni mají vzít vitamin C a D a magnézium a, a tohle a tohle a tohle. Takže možná jako ta základní rada je teda zkusit si udělat nějaký testy, co prostě člověku chybí a pak, co se týče toho pohybu, já nevím, ne, nechom, tam taky není teda ten univerzální plán. U některých věcí se říká, že třeba silový trénink, že by asi pomohl každému v nějaký omezený míře. Nevím, jestli, jak tam hledat pak tu, to svoje optimum. No, tak v první řadě to možná začnu s tím, s tím, jo, jo. S tím pohybem. Jo. Uh, univerzální rada je hýbat se víc, jo, ale a což na, paradoxně spoustu lidí jako výrazně pomůže. Jo. Přesně, co, což jo. jako pro 90 lidí vlastně jako je to. <laughs> to. A Nicméně, nicméně člověk, když se začne víc hýbat, tak pak jako samozřejmě ono to stojí čas, jo? a tak dále a říká si, no tak jako mám se víc hýbat takhle nebo takhle, jo? a teď už přicházíme k tomu, jakoby, co je teda jako nejefektivnější využití mého času, jo? Mm. nejenom to, co mi pomůže, ale co jako, když budu dělat, mi pomůže nejvíc a to zase souvisí třeba i s tím stánutím nebo i s tím věkem. Jo. Typicky uh, s přibývajícím věkem uh, se zhoršuje sy, uh, syntéza svalových proteinů. Že jo. Vlastně to se projevuje tím, že jako ty starší lidi pak jim ubývá svalová hmota. Uh -huh. jo. To neznamená, že jsou ještě jako štíhlejší, protože jim přibývá tuková hmota, ale ubývá jim ta svalová hmota a to je začátek jako konce. Jo. Uh -huh. Takže uh, u starších lidí je strašně důležitý uh, vlastně no, ten silový nebo uh -huh jakoby cvičit proti odporu, jo, budovat tohleto. ale ne na úkor toho kardiovaskulárního, že jo, je potřeba chodit a u toho se zadýchat, jo. to je základní jednoduchá rada, jo, choďte tak, nebo dá se říct, že když půjdu na procházku s někým, tak bych měl jít tak rychle, abych ještě s tím druhým si stačil povídat, ale už jako jsem byl zadejchanej. Uh -huh. Když si uh -huh. povídám v klidu, tak jdu moc pomalu a když uh, jdu tak rychle, že nemůžu mluvit, tak už jdu moc rychle. Uh -huh. jo, to je ta je jednoduchá rada, která vlastně je pro každýho řekněme uh, uh -huh. řekněme nad 40% a víc, jakoby let led věku. Já to řeknu svým přítelkyním, když já ono vždycky, když ho ty dva kroky přední, protože ona je hrozně pomalá, tak já to budu kontrolovat, jestli to... – Otázka je otázka, jestli potřebuješ, aby to jako, byla. <lává> ano, anebo máme možná každý trošku jinou hranici, kde to, kdy, kterou zvládneme jít a, a půjde se přitom. tom. <lává> – No takže, a mimochodem, velmi se důležitá rada dneska je, a je jako nejsem doktor, že hmm. takže jako nemůžu dávat v laskinu nějaké nějaké rady, ale to, co jako vidíme v těch výzkumech je důležitý i příjem proteinů uh, u lidí zase jakoby Řekněme, na těch na ten 40-50. Uh, rok věku, protože uh, to samozřejmě taky jakoby je potřeba víc než u mladých lidí. Uh -huh. Může to být typicky problém u veganů, že jo, protože tam ty proteiny uh, z té stravy jsou daleko hůř jakoby, uh, zpracovatelné tím, tím tělem. Jo. Takže to je, co se týká vlastně uh, toho, uh, toho cvičení. No, a u těch suplementů uh, tam opravdu když dneska se člověk jako podívá na nějakou, já nevím, nějaký článek, jo, nebo reklamu, tak zjistí, že by asi, že vlastně všechno je na něco dobrý. – Že by přesně měl a brát jako 20 tab tabletek třikrát 200, jako jo, hmm. prostě všechno, a teď do toho ještě vstupuje svět, že jo, bylinky a přírodní doplníky, a, a medicínské houby a, a tak dále. – A to je vlastně tam bych jenom jako, jako, obecně zase se považuje, že hele, když je to jako přírodní, je to nějaká bylinka, tak to, to je určitě dobrý. Jo? A tady bych chtěl varovat, že to je potenciálně ještě větší problém, než nějaký jakoby syntetizovaný supplement, protože vlastně člověk vůbec neví, co do sebe dává. Jo? Tam jakoby ta ta, ta, ta směs z těch bylinek je extrémně komplexní, Jo, to je prostě, to nikdo nemá šanci vůbec pochopit, co v té jiné tabulce je. A to, že vlastně někdo dal do souvislosti efekt určité beliny s něčím. Vůbec neznamená, že ten efekt se u mě dostaví, protože to interaguje v celém tím prostředí se vším se dalším. Jo. Proto většina těch, já nevím, třeba a tak dále, ve skutečnosti jsou velice slabá a to, co přijímáme i přes trávicí trak, tak uh, to tělo zpracovává velice opatrně, mm -hmm. aby právě nedošlo k tomu, že že na to bude nějak citlivě reagovat. Ale znova se vrátím k tomu, že člověk to musí dělat chytře. Jo, a my uh, jsme vlastně v rámci té práce s tím, s, tím, s, tím, s tím výzkumem a s těma firmama, tak jsme vlastně narazili na to, že on se tím nikdo moc nezabývá. Jo, že vlastně všichni hledají nějakou tu jako teď tady vyřeším tenhle problém, jo, nebo třeba opravu toho genomu a tak dále, ale jak teda vlastně jako chudák, jako jednotlivec si, si s tím má poradit v soustavě, sou, v souvislosti se vším ostatním, se svým životním stylem jo, a i situací, to jako nikdo moc neřešil. Uhum. No a uh, proto vlastně vznikl a tam jsem zase jako do toho vstoupila ta podnikatelská nátura, uh, tak jsme vlastně vymysleli uh, takovou, kterou říkáme platforma, jo, a ve skutečnosti se to jmenuje Healthy Longevity, kafe, jakoby zdravá dlouhověkost uhum. a kafe se to jmenuje, jmenuje z toho důvodu, že uh, to má evokovat takový pohodný místo, jako místo kterému, které není třeba se bát, není to nic lékařského, není to nic o nemocích a samozřejmě je to i místo, kde se lidé vlastně mohou, mohou potkat. A my bychom právě chtěli, aby to kafe se stalo tím bodem, kde ten běžný člověk vlastně zjistí, co jsou ty jeho smart, jo? co jsou ty jeho chytrý řešení, jo? Co, jak dosáhnout nejvíce za co nejméně úsilí. Jo? někdo může říct, no ale to jako já potřebuju prostě pořádně zamakat a tak dále. Ale to dělá malý procento lidí. Že jo? Většina lidí má prostě těžký zaměstnání, že jo? rodinu, děti a tak dále a potřebuje ty rychlé řešení. Jo? Možná příklad k tomu pohybu. No my vlastně, nebo jeden z těch výzkumů se zabýval efektem takzvaného high intensity tréninku. Jo, to asi spousta lidí zná, je to vlastně nějaká forma jako rychlého sprintu nebo něco takového a vidělo se, že to jako zlepšuje, no ale nikdo moc se jako nezabýval tím, co přesně to vše zlepšuje a kolik je vlastně nejmenší hodnota toho high intensity, jo. No a pak samozřejmě nějaký výzkumy na to téma vznikly a jedna firma se toho i chopila a vytvořila takový jako, bike, takový kolo, vlastně šlapadlo, který v sobě má nějaký algoritmy a který vlastně je schopno pro konkrétního jedince zjistit tu jeho nejmenší hodnotu. Hmm. Ale co je na tom paradoxní? Tím hlavním efektem že zlepšení kardiovaskulárního zdraví, to znamená, a to s samozřejmě i s metabolismem a cukrovkou druhého stupně a tak dále. Vlastně ke všem těmhle zlepšením dochází, a to se ví, když člověk cvičí, řekněme, dvakrát, třikrát týdně 45 minut kardiovaskulárního cvičení. Hmm. Jo, a to si řekněme, že málo kdo asi může tohle udělat. Jo. Navíc ta 45 minut se pořádně zapotí, takže to znamená, že on někam musí dojít, tam se musí převlíknout, pak se musí odprchovat, zase převlíknout. Má z toho dvě hodiny, třikrát jině dvě hodiny, no kdo to jakoby dneska může dělat. A, takže ta firma vymyslela a vyskoumala tenhle ten bike a zjistila, že stejného efektu zdravotního lze dosáhnout pomocí toho high intensity trainingu, který vlastně trvá ve skutečnosti, jsou tam dva cykly po, 10 de, deseti nebo po patnácti vteřinách. Či dvakrát patnáct vteřin a intenzity, k tomu nějaký trošku rozšlapání a rozšlapání, takže celkově to trvá asi 5 minut. A oni zjistili, že ten zdravotní efekt je stejný jako u toho 45-minutového prostě kardiovaskulárního cvičení, jako třeba aerobik. Jak je to možný? No, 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 Protože se vracíme k té biologii Aha. a k tomu, jak to je zázračně funguje, že ono totiž to cvičení je svým způsobem uh, informace. Jo? To není jako, já nevím, co by si kdo představoval, jo? ale to je vlastně způsob, jak uh, buňkám tělu a těm tkáním říkáme, co mají dělat. Aha. No a někdo se našel jakoby tu smart to smart řešení a řek, vlastně zjistil, jak lze tomu tělu říci, zlepši se, i pomocí takhle krátkého cyklu. Samozřejmě, ten cyklus je o tom, že těch 10-15 steřin makám úplně na maximum. Mm -hmm. jo? A je to možná i návrat k tomu, zase k přirovnání, jak jsme se vyvíjeli vlastně jako lidský druh, jo? že vlastně i ta firma, jo? ten člověk, když to zkouší, tak má před sebou takový iPad a tam vlastně vidí takové jako meditační, uh, meditační vedení, který mu říká, hele, seš, jdeš po pralese a, teď to, a teď najednou tě začne uh, honit tygr. A ty utíkáš a běžíš o život. Jo? Hmm. a to trvá těch 10-15 teřin. Pak mu utečeš jo? a teď se jako skliníš a za chvilku tě ten tygr doběhne znova. No a vlastně vědecky ono to funguje tak, že uh, ten ten úprk jakoby vytáhne vlastně bykogen ze svalů mm -hmm. uh, a což jako je protilo pro nějaký signál, ale for je v tom druhém úprku, mm -hmm. který tím pádem už si musí šahnout na ty rezervy. Jo? A uh, jakmile si tělo šahne na rezervy, tak automaticky se uvolňují signální molekuly, které tělu říkají, ano, ale rezervy nejsou dostateční, protože nás sežere tygr. Já to už to teď jako zj zjednoduším. No. Takže okay. takhle to vlastně funguje. Je to vlastně e, správná řeč s naším tělem. Hmm. Ne, já jsem zadavý, protože občas některé tady ty v jako zkratky zase jako vypadají na první pohled dobře, a na druhý pohled si vždycky říkáš, že le, je to opravdu tak. Teď jsem nedávno vlastně zkoušel třeba cvičení, mám pocit, že po Praze těch míst 10, 20, eh, jak máš na sebe nějaký elektrody že jo, a jako zatínáš a ono ti to jako pulzuje do svalů kdy oni samozřejmě tvrdí, že to bylo vyvinutý NASA proto, aby neatrofovali svaly astronautům, což vlastně asi dává smysl. A já jsem to zkoušel, přišlo mi to zajímavý. Na druhou stranu pak jsem jako přemýšlel, jestli to, že se ten sval stáhne, Jo, jest, protože on se jako nestahuje zase úplně v přirozeném pohybu, že jo? A teď jako často jdeš tomu, že ten pohyb je jako o tom, že ty svaly se nějak jako vzájemně ovlivňují a v různých svalových skupinách a tak dále. Takže jako tady jsem třeba si říkal, hele, možná to fakt jako vypadá dobře, možná těch svalů, nebo těch stahů těch svalů opravdu uděláš těch stovky jako za pár minut, ale má to i ten efekt jako toho kumulativního, víš, jako toho přenosu do toho skutečného života, protože to, že ti neatrofuje sval, je trošku něco jiného, než furt jako dělat ten reálný pohyb. Ale tady bych možná i souhlasil, protože um, u těch u svalové koordinace hmm. je nutná jakoby, i, ta, i ta svalová inteligence. To znamená, že nestahuju sval, jako jen tak, že ho stahuju jako umělé, ale Přesně. prostě, že to, ten pohyb nějak řídím, jo? že tam vlastně probíhá nějaká komunikace. Na druhou stranu, u všech těch, těch jo, když mluvím o smart řešeních, tak pořád si musíme uvědomit, že je to alternativa k dělání ničeho. Jo, že, jako že jestli, samozřejmě bylo ty tři hodiny trávit no. každý den jako. Jestli někdo dělši. ten čas má, jo, no. tak ať prostě běhá po lese a já nevím, dělá všechno možný. No super, to bude to nejlepší, co jako může dělat, jo. Mm -hmm. Ale většina lidí to prostě nemá ten čas. A pak je samozřejmě podstatně lepší využít tyhle ty jako řešení a e, získat a, a to, co zase, to co ta věda, to měření vlastně nám říkají, že ano. Je to dostatečný pro to, aby jsme si prodloužili ten zdravý život. Hmm. Ještě mě napadá k té vlastně funkci mozku tohle. Já jsem vlastně před dlouhou dobu třeba měl tady Petra Rušičku, který má projekt Pohyby život, a ten hodně argumentoval, že i ta ztráta jako pohybu ve stáří. Nevychází ani tolik často jako z toho, že by ty svaly to nedaly, ale že to přesně řídí ten mozek, který vysílá ty signály, a on proto hodně doporučuje zařazovat takový ty různé koordinační věci a balanční věci a vlastně věci, které spíš trénují jako tvůj nervový systém a tvůj mozek než ty samotné svaly, protože vlastně říkal, že to je často to, co třeba ve stáří pak těm lidem jako brání, a že to není ani ty nefunkční svaly, ale že prostě už ten mozek je nedokáže tak dobře ovládat. Hmm. – Ale ono to je jako v té biologii jako se všim. Jo? Hmm. Ty věci jsou obou straně provázané. Typicky dochází k tomu, že třeba se kvůli mozku nebo se z nějakých sociálních důvodů ten člověk prostě ztratí motivaci více pohybovat, hmm. tímu začnou trošku degenerovat ty svaly, tím má, tě pro něj pohyb složitější, takže se ještě méně pohybuje a je to vlastně spirála. Jo. Yeah. Pak dostane, pak dojde k nějakému úrazu, mm. jo, který ho třeba na měsíc připoutá prostě na postel a v tu chvíli dojde a nem ztratí 30% svalové hmoty a to je prostě jako sešup mm. dolů. A zase se to vrátí zpátky na tu psychiku, jo, začne mu to být protivní, někam chodí, teď se mu zhorší kardiovaskulární systém, takže se u bude zadechávat. Takže vlastně cokoliv, co já můžu dělat, ať už v oblasti motivace, eh, chodit s někým, že jo? jako mít tu jakoby, potřebu někam prostě dojít eh, nebo se pohybovat a zároveň s tím podporovat těma chytrýma řešeníma to, že eh, se to zhoršování jako co nejvíc pomalí. Jo? Tady, když se bavíme o zpomalení stárnutí, tak opravdu zase to je měřitelná věc. Jo? a když je člověk v takovéhle fázi, kdy už jako se to všechno jako spirála padá dolů, hmm. tak vlastně stárne vlastně akcelerovaně. Jo? To znamená, může naopak, ale můžeme to zrátit. Můžeme, říct, můžeme se třeba známe měření, jsou lidi, kteří stáhnou rychlosti třeba jakoby 70% oproti běžnému, běžnému průměru. Jo? Ale je to díky těm chytrým řešením. Ta psychika v tom hraje velkou roli. Varoval bych ale před tím, aby Jo, se neustále hledalo jako ta jedna příčina. Jo. Jo, to je jenom tady jo, a tady je ten základ všeho a tohle. Všechno je to provázané. Jedno bez druhého vlastně nebude fungovat. Hmm, to mi ještě napadá, jak jsi říkal, že že ta různá rychlost toho stárnutí, povedlo se to někdy zvrátit? Víš, teď nedávno byl takový ten o o člověku, který si dává infuzi krve svého syna a takovýhle jako občas vlastně tohle téma a z, mám pocit, že jo, média s častěji chytnou tady těch jako extrémních nebo bizarních věcí, než, než těch možná jako trošku konzervativnějších. Ale každopádně dá se to jako zvrátit. No, to, to, to si myslím, že je dobrý, dobrý bod na vysvětlení. Souhlasím s tím, že média, samozřejmě je to, je to slušná jako sentace, hmm. ten člověk se jmenuje Brian Johnson hmm. a ho mimochodem znám osobně. Hmm. Jo, a to neznamená, jako, že že ho nějak jako obdivuju, protože on je kontraverzní, ale on to samozřejmě využívá, jo, tuhle tu vlastnost médií využívá k tomu, aby jako zvýšil povědomí o sobě jo, a patrně na tom chce budovat do nějaký podnikatelský. Plány, jo. Uh -huh. Takže on jakoby to ještě jako přisypává uh -huh. do ohně, jo, aby jako se o něm psalo jako že, že je prostě že je prostě blázen. Uh -huh. Nicméně to co dělá, já znám dokonce i toho doktora, jo, který, uh -huh. který vlastně pro, ně, pro něj pracuje, tak uh, ono to všechno má vědecké opodstatnění. a uh, krev svého syna, jo, vlastně <laughs> za prvé, to krev, je, je to plazma, mm -hmm. jo, což je ta, jakoby ta nečervená část krve. A je to vlastně o tom, že e, ta struktura té plazmy obsahuje právě signální molekuly, takzvané exozomy a podobné věci. A ta, ty signální molekuly se liší podle toho, jak je kdo starý. A vědecké experimenty dokázaly, že když, ku příkladu, zvýšíme objem těch signálních molekul, těch mladejch ve starším organismu, tak ten starší organismus opravdu dokáže jakoby zvrátit ten svůj stav jo, a vlastně jakoby opravdu omládnout tu chvíli mm. jo, do, určité, do určité míry. Jo. A teď, když si vezmeme, tak plazma je něco, co jako každý člověk může jít a darovat. Jo, tady vlastně Praze několik center a my jsme dokonce i před pár lety jsme dělali klinickou studii, že jsme vlastně, vlastně zkoumali, jestli to prostí darování plazmy, to znamená, když je člověk třeba ve věku 50 a zředí tu plazmu tím, že ji jakoby daruje a oni za to tam dá infuz nějakého roztoku, respektive ona se rychle obnoví v lidském těle. Uh, tak vlastně tím se zbaví možná těch starých signálních molekul jo, a možná ho to trošku jako zlepší. My jsme teda neměřili nějaký dopad na ty, na takzvaně to rychlost stárnutí, ale zjistili jsme, že to má dopad na třeba zlepšení cholesterolu a nějakých prostě dalších jako zdravotních indikátorů. Jo? Takže je to bez zesporu zdraví. Takže když někdo daruje plazmu, tak mu to vlastně pomáhá. Jo? Takže uh -huh. mimochodem, jeho syn, když daruje plazmu, tak mu to pomáhá. Jo? Takže by byl vysáváč. <laughs> on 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 mimochodem, on sám, Brian Johnson, zase daruje svoji plazmu svýmu otci. Jo. Aha, uh, uh, uh. takže jako, mají tam jako, takovou, takovou troj, uh, trojici jo. to, že se ta plazma jakoby, uh, jakoby infuzuje do jiného člověka to je ta kontraverzní věc co samozřejmě není žádný jakoby, v tuhle chvíli úplně uznávaný lékařský princip na druhou stranu, když půjdu do nemocnice a jsem na operaci tak dostanu infuzi krve někoho jiného že jediný, co se zkoumá je, že tam je stejná krvní skupina uh. takže jako opět jako není to nic uh, mimořádného Jo, jo. jo, není v tom žádná jakoby, kontraverze. Takže v zásadě uh, opět jsme u tom, jak do budoucna možná mohou vypadat chytrá řešení a jsou firmy, které zkoumají, co jsou to ty signální molekuly a jestli je třeba možně nějak jakoby, takzvaně vyrobit. Jo, a pak tomu tělu pomoct tím, že se přidájí víc těch signálních molekul, nějakou infuzí, ne z jiného člověka, ale prostě třeba jako laboratorně vyrobených a tím pádem zlepšit jeho fungování. Hmm. Možná na závěr je nějaká technologie, která třeba už je jako těsně před tím uveřejněním, nebo, nebo třeba v Americe už jako je to dostupný a jsi si ty osobně třeba nadšenej, až to dorazí do Evropy nebo do Čech? Um, takhle ta většina těch jakoby pokročilejších technologií, uh, tak uh, samozřejmě uh, jsou podléhají nějakému schvalovacímu procesu, že jo, uh -huh. v Americe je to federální FDA, že jo, uh -huh. úřad v Evropě je to asi Evropský regulatorní úřad a to většinou trvá, trvá řadu let. Jo. Takže A málo kdy je to tak, že by to někde bylo výrazně dřív než někde, někde jinde. Jo. Takže to není tak, že by něco v Americe měli a my to ještě jako nemáme. A čekám, až to sem, až to sem dorazí. Jo. To k tomu dojde pravděpodobně jakoby ve stejné, stejné době. Jo. Ale těch technologií, e myslím si, že v průběhu následujících pěti let bude celá řada. Je otázka, do jaké míry se podaří, jak se podaří je schválit, respektive pro jaké použití. Jo? Protože současná regulatorika má ten problém, že ona vlastně nerozeznává to stárnutí jako nemoc, na co by šlo schválit nějaký lék. Jo? Vždycky to musí být nějaká katalogizovaná nemoc. A, a, ale na druhou stranu vlastně se ukazuje, že ty řešení nebo léky nebo ty postupy, které vlastně zpomalují to stárnutí, automaticky vlastně léčí konkrétní nemoci, které souvisí s tím. Vlastně naprostá většina chronických onemocnění je léčitelná nebo preventovatelná pomocí těchto postupů. Takže ty firmy většinou se soustředí na nějakou takovou nemoc, aby dostali co schválení, ale je možný to lék potom, nebo teoreticky není, jo, ale očekáváme, že by tam mohlo být možné ho použít i preventivně. Jo, mm -hmm. Dobrým příkladem léku, který nakonec je uh, už poměrně starý, uh, to lék, který... To, to, je, to je strašně zajímavý příběh. Jo. Mm -hmm. uh, uh, ten lék se jmenuje Rapamycin. Jsem ho taky slyšel, no <laughs> dřív v těch amerických podcastech uh, používal se to na... No a povídají, řekněme. No, to no, je no, lék, který je v současné době schválený jako lék proti, nebo podává se pro snížení imunitní reakce při transplantaci orgánů, uh -huh. jo, což jsou, že zní strašidelně, nicméně historicky ten lék vlastně objevil nějaký člověk doslova u paty té sochy Rapanui, že jo, na těch, na těch, na těch ostrovech. Je vlastně respektive objevil ten lék, objevil nějakou houbu nebo bakterii, bakterii, bakterii která vlastně produkuje tuhletu sloučeninu a zjistil, že ona náramně pomáhá na spoustu věcí. Jo, v hmm. Petromiskách prostě to ničilo, prostě obnovovalo, se prostě úplně jako magický lék. No, pak se to nějak zamotalo a zůstalo to v šuplíku asi 15 let. Uh, málem, doš on to někde schovával v lednici v mrazáku, pře tomu věřil, ale hmm. nikdo jiný se tím nechtěl zabývat a pak to najednou znova nějaká Big Pharma objevila a vymyslela, že to teda bude lék na uh, transplantace. Hmm. A nebo na tu imunitní reakci při transplantacích a vlastně nikdo se nezabýval těmi dalšími efekty. No ale několik dalších koby věců se to chytlo a v posledních 10-15 letech jakoby, se množí ta evidence a v současné chvíli to je doslova exploze klinických studií, které prokazují vlastně, že v tuhle chvíli je to asi nejzásadnější jako lék na opravdu zpomalení stáhnutí respektive odstranění nějakých těch efektů, které s tím stáhnutí souvisí. Jo, takže to je příklad léku, který je schválen, uh, bohužel teda ne, jako preventivní lék uh, a použití mm, vlastně na ty základní jakoby, principy stárnutí. Mm -hmm. takže, takže předpokládám, že znáš lidi, kteří to nějakým způsobem ne bere pravidelně nebo s nějaký kůry, ale který to, který to vyzkoušeli. Z, znám a navíc jako tam je vlastně uh, to, že. Uh, tam jsme se u těch chytrých řešení. Jo. Hmm. To není tak, že hele, nějaká piluka, tak ji budu zobat. To zase takto jako, uh, nejde. Jo. Čili se to dělá jako v souvislosti s tím, že třeba mm, cvičení že jo. Hmm. Uh, nebo fasting, jo, diety. Všechny tyhle ty věci mají nějaké efekty, ale nic z toho nedává smysl, když to člověk dělá všechno dohromady. Jo. Takže typicky cvičím, mají hodně proteinů. Uh, to je takový období, kdy jako uh, iniciují ty růstoví jakoby signály v cestě jo, uh -huh. a to tělo jakoby mohutně vlastně jakoby, uh, staví nové věci a samozřejmě u toho vytváří odpad. Jo. Proto to musím střídat s obdobím, kdy uh, uh -huh. třeba fastuju, a nebo jim daleko nižší podíl proteinů. A třeba do toho přidávám nějaké látky, které právě ještě to umocňují. Ta aktivace signální cesty růstu, takzvaně mTOR, uh, uh, Mammalian Target of Rapamycin. Uh -huh. Takže tam už vidíme to spojení, že s pomocí té pilulky já můžu tu, tu, ten signál daleko víc zaaktivovat a to tělo se přepne do režimu opravného. To znamená, v tu chvíli vlastně probíhá čištění. likvidují se odpadní proteiny, prostě všechny látky, jo? ty signální molekuly v krvi se jako transformují. No a tohle nemůžu dělat všechno dohromady, že jo? to musím střídat. Jo? Takže třeba když pak, třeba mám nějakou takovou pomocnou látku, tak ji třeba beru jednou za 14 dní. Uh -huh. Jo, a do toho si třeba dám fasting, do toho si dám saunu, e, m, případně i nějaký, jako třeba ty bylinkový čaje, detoxifikační, e, brokulicový e, e, nějaký výtažek. Všechny ty prvky mm -hmm. dohromady pak působí synergicky. Jo, a pak za ten jeden zase se vrnu na cvičení jo, a dám mm -hmm. si klidně i ten steak. Jo, a, a, ale nebudu do toho dávat takovou nepilulku. A tam si třeba zase dám jinou pilulku, jo, která mm -hmm. zase pomůže tomu tomu, jakoby, tomu růstu. A stačí takhle třeba tej denní cykl, Já jsem skoro myslel, že to musí být víš, jako dva měsíce cviči, měsíce jako to. Stačí takhle jako vlastně v rámci nějakých jako týdnů? To se, to se samozřejmě takhle. Tyhle ty věci jsou předmětem zkoumání, hmm. pravděpodobně jsou do nějaké míry individuální, můžou souviset třeba i s nějakým jakoby, třeba vlivem prostředního počasí, no, tam, kde já jsem, kde je to pro mě jako optimální. A v zásadě těch cyklů je víc. Jo? Takže já můžu mít u něčeho cykl týdenní, u něčeho měsíční, jo? třeba dlouhý fasting, jo? asi má smysl třeba si udělat dvakrát, třikrát do roka, jo? třeba dvou, tří denní, jo? Mm -hmm. nejvíckrát. Jo? A takový ten intermittent fasting můžu dělat většinu dní, že jo? pár můžu, vy... třeba když jsem v nějaký vyšší růstové fázi a přijímám ty proteiny, tak běžný člověk potřebuje jakoby ty proteiny, tam dávat častic, jo, protože uh -huh. jinak se zase ta proteinová syntenza zastaví, jo? Uh -huh. takže tam pak ten, ten fasting není, bych neměl tak moc protahovat, jo. jo, jo. No ale tohle všechno zjistit, co pro toho daného člověka jako dává smysl, to je, že když někdo biohacker a věnuje se tomu 80% času, tak jako možná jako na něco přijde, ale běžný člověk zase nemůže, jo. A tady se vrátím zase k tomu, k tomu prostoru, K tomu kafe, že jo který jsme otevřeli tady kousek odsučů v Opetalové ulici, uh -huh. jako takový první svého druhu, že jo, má to být celosvětový projekt, tak by mělo nacházet pomoci lidem dát ty odpovědi na to, co je pro ně, jo, třeba z pohledu sportu a z toho režimu, co je pro ně to smát řešení, uh -huh. jo, a jak vlastně by měli poskytovat. Určitě tam nedostane repa to, to samozřejmě, ne, ale uh, to, co ten běžný člověk jako může dělat, tak uh, by se tam měl dozvědět. Super. Petře, díky moc za osvětlení tady toho tématu. Myslím si, že stárnutí. Ať se to zajímáme, nebo ne se týká každého z nás, takže díky, že s nám předal svý, svý poznatky a svý znalosti. Tak já ti taky děkuju a uh, doufám, že uh, snad uh, si z toho někdo něco odnese a že mi to pomůže prodloužit uh, ten uh, zdravý věk. Ten kvalitní život. Tak jo.